Dobrý den. Dneska si uděláme jednoduchý, ale velmi oblíbený dezert, krémové trubičky anebo kremrole. K tomu potřebujeme máslové těsto. Můžeme mít koupené, nebo můžeme si ho udělat. To musíme rozválet na docela tenkou placku. Teď to hezky zarovnáme a nakrájíme si proužky. Teď si vezmeme trubičky, kovové trubičky, které jsou na jednom konci malinko menší než na druhém, aby se lehce mohly sundat. Ty si naolejujeme. Tak, já už mám předem naolejované. A ještě taky ten pečicí plech trochu potřem olejem. Vezmeme si trubičku a takhle pomalu na ní těsto natáčíme. A budeme je péct asi 20 minut až půl hodiny. Tak. Teď si ještě trubičky potřeme máslem, vajíčkem, aby se nám hezky leskly. No a teď vložíme do trouby. Máme na 350. Budík nařídím na 20 minut a trubičky budeme hlídat. Zatímco se nám trubičky pečou, tak si ušleháme šlehačku. Můžeme tam přidat trošku vanilky pro chuť. A až se nám zašlehá, přidáme i cukr. Trubičky se pečou dobře, nesmíme troubu mít dlouho otevřenou, ale ještě potřebují nějaký čas. Tak je čas, abychom trubičky vyndali. Teď upečené a vychladlé trubičky krouživým pohybem uvolníme a budeme je plnit. Do sáčku si dáme trubičku, takovou hvězdičkovou, naplníme šlehačkou. Musíme s nimi zacházet opatrně, protože jsou velmi křehké. Tak teď máme trubičky naplněné, urovnáme hezky, pocukrujeme. A zase jako obvykle dobrou chuť.